Takže já vás zdravím, dámy a pánové, jmenuji Davši Gaming, zdravím vás u třetího pokusu o čtvrtý Part Enclave. V dnešním videu se opět, už po třetí, pokusíme dohrát Čurinu. Neboli level Zurana. Tento level není zrovna dvakrát jednoduchý. Ono záleží, jestli na to přijdete nebo ne. Jdeme na to. Tak, jsme na levelu a vešli jsme tady do huby satana, jo? To si pamatuje, to je určitě z minulého dílu. Tak, tady si dojdeme pro penízky, máme 5 prcků. Budou se nám hodit. Teď, protože si pro nás přijde takové hnusné monstrum jménem Čurina. Wow. Jo, to je ta místnost, do které půjdeme. Už teď ho můžete slyšet. Čurina je nahoře, na povrchu. My jsme v nějaké sopce. Tak, a jdeme na to. Pustíme motory. Já to skláně skipnu. Baf. Tady to je Čurina. Tak, a teď je naším úkolem tím, že ona oslepla. Dělej, vylez. Ty neumíš skákat na sudy. Což je dobrý slaboch. Že neumíš skákat ani po sudech. Tak, hop. Jdu si tady rychle pro penízky, pro prcka a pro diamant. A teď sledujte. My půjdeme sem, tady máme diamant. Teď nás tady čeká další hellbone. Tak. Vezmeme si penízky. A přistane nám sem magická hůlka. Se kterou musíme... Kterou musíme pálit tady na Čurinu. Jo, a díky ní se proměníme na druhou variantu Zurany a musíme ji porazit. No, to je jednoduchý, tak a je po ní. A tím máme dohraný level Čurina, no. To bylo teda ale lehký, co? No. A jako poslední level dnešního dílu nás čeká Kamzara, což je, pokud si nemýlím, level, kdy musíme nazbírat 3 klíče. A dáme na to. Vítejte na level Kamzara. Wow, come with me. Au, hovada. Postřele. Zastřeli. No vidíš. No to ten leč taky dostane. Dostal na prděl. Tak pojdeme. Když si tady už vymlátil teda. No, dostal, tak, jo. Jasný, mlč, jdu už pro ty klíče, jo. Vím přesně, kde jsou, tak jdem pro ně. Nazdar. Tak pojď po mně. Hele, já tě zvu do jedné restaurace. A nebo se o tebe postarám sám. Kdyby ty vole mu šlo o život. Což jde o život. Tak. Teď musíme...
Tak, nazdar. To si jaký byl lehkým cílem. A tady máme první klíček. Kde jsou? No, tak vy byste teda byli lehkým cílem, tuto s bohem. Tak, máme jeden kousek, klíče. Oh. Dokážeš to přelézt? Nice. Máš neomezeně střel, jo. Tak pojďte, já vás provedu do jedné velice dobré restaurace, jo, když teda nedáš, tak půjdeme do jedné restaurace, no. Kde vám naservíruji dobrou polívku. No, ty co, pojďte se mnou tady za roh. Nebraň se štítem. Jau. Ale jsme si nedomluvili zase, jo. Tady máš. Tady máš a neserně. Tak. Nahoře Baba Yaga, tam samozřejmě my nelezeme, protože tam není klíč. Jdeme rovnou dál. Teď mě to asi nezajímá. No, nazdar. Dostal si přes hubu. Aktivujeme si bránu. Tady je past. Další light hajzl, tyho. Dostávám bídu. Tak. Jdem se vypořádat tady s tím hladem. Je tam furt? Já věřím, že bude tady za rohem. No. To bylo fakt těžký. Potřebuji checkpoint hlavně, teď se mi to nechce ušet znova. Trči nahoru, kluci, pojďte nahoru. No, tady máš. Kde ten druhý? Pojď. No, ty jsi dostal jedničku, tak to je nemilé. To je nemilé, Kamila. No. Teď co potřebujeme? Tudy se ještě nikam nedostaneme, potřebujeme jít teprve. A shootpoint dáme si. Tak, teď se nám to tady zavře, máme tady druhou část klíče, tak si jdeme. Vezmu si druhou část klíče, dáme si prcka. Arklič. No a tak jako tak si dostala, co? Blbá krávo. Tak, pustíme bránu. To nám pustí tady tu bránu. To
Tak teď by to chtělo jako otevřít ještě, prosím. Možná mi to prosím otevřít dveře? Nebo se mám jít kouknout sem? To je něco? Asi ne. A sakra, jak teď vylezu. Odsud není uniku? Je, dobrý, je odsud uniku. Teď ale... Jo, vlastně už vím, odkud tu... Odkud mám jít, vlastně tady není únik pomocí to. Musíme tady oknem. Zdáme si na pár kuristů, že jo, tak. Dobrý den. Si jdu pro třetí část klíče, jo. Nechci žádný vzdor. Pro ten klíč si jdu. Mě to nezajímá. No. Ty mi taky nebudeš odporovat, hajzle. Tak. Tady je diamant. Děkuju, naschanou. Kde je ten další? No, tak je po tobě s Bohem. Tohle bylo taky celkem jednoduchý. Jdeme sem, rovnou. Takže vím, že tady je jeden. Pojď. To je tenhle zase. Pojď nahoru, já se tě nebojím. Ale chci, abys si šel nahoru. Jdeš nahoru? Hodnej. Tak pojď. Jdeš nahoru? No tak jako tak dostáváš, co? Dostáváš na frak. No, dostal si na frak, hajzle. Tak. Čeká nás poslední ještě. Měl by tam být ještě jeden. A gop. Skočíme sem. Teď by tady měl být lich. No, co tady je? Ne, pusť mě ven. Dej si prdka, au, au, bolí. Tady to máš. Poslední část klíče. Do prdele. Tak pojďte, já se vás nebojím. Dej si prcka a jdeme na tohle. Luko, pana lukostřelce, schválně nějaký dobrý. Aha. No, tak ty jsi teda moc dobrý lukostřelec. Ti gratuluju. Jsi lukostřelec level degeš. No pojďte nahoru, se vás nebojím. Však nemáte brnění, tak nejste pro mě hrozbou. No, tady prcek, děkuju. Kde je ten s tím šípem? Aha, to jsou další, co mi budou ještě bránit. No, tak s Bohem. Zapomněl další lič. Ne, to jsme si nedomluvili, jo.
nechte mě jít. Hovada. Prostě jste nevychovaný hovada. No pojď. To se si to aspoň rozdám. Ale s nima ne, rychle pryč, au. To bude bolet, nechte mě na pokoji, děkuju. Čau dědo, jak se máme. Hele, tady máš jeden klíč. Tady máš druhý klíč. A tady máš třetí, jo. Dělej dědo, já ti bráním, ale... No, střel po něm, dělej. Střel po něm. No, tak nic, no. Jo, tady bacha na pas. Checkpoint, máš smůlu. Tady budeme něco vyvolávat. Dobrý, to bylo jednoduchý, co tady máme? Nějaký rituál, dobrý. Jev a lepka. If peace has any chance to grow within the hearts of those who order destruction of beauty for the sake of war, let him do so. Já to nezajímá, můžeme jít? Quickly, come with me. Dobře, jdu, bacha na tuhle svinu. Tam bychom měli mít ještě jednoho, ne? Tak. Hop, jo. Teď jsme opustili tady ten hrad a tím končí dnešní díl Enklavu. Já děkuju, že jste ho dokoukali. Budu se těšit u pátýho. Kde nás čeká velkolepé finále. Light kampaně, dobrý. To mě nezajímá. Čeká nás velkolepé finále Light kampaně. A zavítáme do Dark kampaně. No nic, to by bylo všechno. Mějte se a někdy u dalšího dílu Enklavu se mějte. Čau.